Ano, zase se nám to vyplo. To je škoda. Protože se to vyplo. Tak jsem smazala Naturals, Hangout, Studio, YouTube, Kinemaster, takže... Kraví kytka. What? No. Jo, a kdyby si... Kitty, kdyby si chtěla něco vědět, tak já jsem nazbíral pár neznámých semínek. Prostě neznámé semínky, který prostě najdeš na hřbitově. Kde jsi šlohla? Nevím, prostě někde ležel na místě, tak jsem vzal. A mě tam vyrostl prostě nějaká rostlina života, nebo prostě jsou to nějaký hrušky, které mají prostě nad sebou svatozář. Potom tam mám nějaký ohnivý ovoce, nebo ne, já nevím, je to takový oranžový. A mám tam i strom peněz, to ti musím potom ukázat, protože to je fakt mega úplně cool. Právě proto se hodí to zahradnění, tak se vyděláváš. Ten strom je ještě nevykvet. Strom peněz, ale mě to původně tam psalo neznámý strom a já si říkám, prostě sakra oranžovej. What? No to já aspoň jednou, aspoň budu mít nějaký dobrý strom. Tam byl ještě jeden oranžovej. Tak já si říkám, wow, a najednou z něj vyrostly, tak to je strom peněz. Jako jo, teď je víc oranžový a ta jedna prostě je oranžovej. Ty nemáš ráda oranžovou nebo co? Mám. Já si neoškáme. Já pustím do kamery výtvuk. A to budeš muset zvuku. Když jsi přijela, tak já jsem normálně na gauči usnula. Jak to? A já nevím, a prostě víš co... Jsi byla tolik unavená, jo? Jo, prostě byla puštěna televize. Jo, my jsme měli trochu pootevření okna a já buchnu dveře a se probudím kvůli takovýhle kravině, protože to je takový malý tichý zvuk určitě. Já se zbudila. To je fakt a probralo tě to. Potom, když jsem vstala, tak mě trochu bolela hlava, ale pohoda. Já už nechci brát ten vitamin, aby na mě nešli blbý komáři. A to je no, prostě i když jsem doma, tak tady na mě nejdou komáři, ale na táboře prej musím mít dostatečnou tu dávku. Takže to víš, to jsou starosti mý mami. Nechci. S tím už nic neuděláš. Já zavřu dveře. Počkat. Co? Teď mi došla ta ložnice. A jo. No do prčic. A jo, vlastně já jsem blbá. Já zkoušela jsem namalovat další oko, ale to se tak nevydařilo jako to první prostě. To první je prostě největší, což je tady. Kitty, teď mi došlo, že ložnice vlastně má být tady. Jo. Aha. Místo toho v uvozovkách skladu. Hej, Kitty, čum na to očičko, musíš je dobrý. No, lepší bylo to první. No, já si taky říkám, protože to první je nejhezčí. Prostě poprvé nakreslím něco cool a potom už je to hlůj. Já pokud to říkám dobře. Prostě nějaký hovna to jsou. Konečně. A já si bohužel koupila levnou postel, a to tam byla nejhezčí, ale to je jedno. Hele, ale záleží někde na Simíkovém, pokud je nějaký takovej divnej a prostě on... Dejme tomu divnou vlastnost. No, prostě divnou vlastnost, tak mu to napíše špatná noc. To je prostě takový Simík, který chce úplně všechno. Pohodlí. No, prostě pohodlí samý. A proto moje Simíka Pak bude malovat, aby mu to přidávalo náladovku, protože potom tam má hodně ozdobené prostě okolí, obrázkama. Mé mama bude taky malovat. Já ale musím počkat, až bude ze mě puberťák v té hře. Já můžu malovat už teď. Jo. To je škoda, víš. Hej, no, já si lakovala nechty dneska a dneska už je mám skoro určitě. No. Já vám si říká, že nesmím umývat to nádobí. Jasný, pak, že ztratíš ten lak, viď? No. Bylo to chvilku na talíři, tak jsem to spláchla. Budou zase. No. Takže hodiny do kuchyně hlavně. Já se docela těším, až budeme mít tady to všechno prostě hotový, dostaveno. Já se těším, až budu na táboře. Klid od domácích. No nazdar, to bude super, viď? Jo, a do kolika bychom tam tak mohli spát? Kde? Do táboře, tam. Do kolika jako spát bychom tam spali? Do kolika hodin? Do kolika hodin? No nevím, podle mě do takových 9. 9. Jo,
sice spím někde až do 10, ale to nemusím zajímat. Jako když je u nás... Právě jsi to vykecela. Tak jako když je někdo u mě, tak se prostě buď probudím brzy, hele, to záleží, jak chodím spát. Prostě, Jo, no. když jdu spát třeba v 11 nebo 10, nebo klidně ve 3 hodiny ráno, tak se zbudím fakt třeba už těch 11 nebo 12. Nebo prostě v 10, tak jsem říkal. A když jdu spát fakt brzy, což neříkám, že je to brzy třeba pro někoho, já prostě bych měla spát v 9, a pro mě je to tak brzy, jestli se na to prska. Jo. A je to není prska. Tak se prostě probudím brzy, třeba v 6 nebo 5. Jsi fakt magor. Já se jako probouzím, když už je svět. To jako se krysá. Wow. No. Já chci spát a bolí mě záda, ale takhle se dá rovně. Bude to lepší. A co dělám asi já tady ležím. Jak Jo. chudák. Prostě na tebe větro. Hej, ne moje vlasy. Je to chudší. Ono to prdí. Katie. Jsi magor. A to jsem asi neměla dělat. Jo ne, Kitty. A co? Když nevidíte, co se stalo, protože teď čumíte do počítače z blbýho tabletu. Já jsem prostě takovej člověk, který... Prostě, Ne, ona není člověk, ona je žrút. Prostě já jsem takový. Hele, no. Katie, taková mini zahrádka. Tam můžeme třeba sázet něco. Třeba na podobnou... Tak to se mohlo udělat teda větší. Hej, a můžeme do toho sázet přece věci. Jo, tady budeme asi sázet. No potom už, až budeš mít trochu větší dovednost toho zahraničení, tak můžeš třeba jako prostě sbírat ty semínka. A můžeš se s tebe být... Já jsem měla dát... Mistr může být... To je oranžový. Čum. A jo. What? Jo, to byla ta tráva. Ty hustý, to je oranžový. Nevíde to, nevím. Ale... Oh, Já bych tady asi dala zeď normálně. Já bych tady dala zeď a udělala bych ji co nejvíc prosklenou. Katie. Katie. jo. Katie, víš, jak jsou ty skleníky, ne? Takže bych udělala takhle jakoby zeď a do toho co nejvíc oken. Aha. Hej, víš co je divný? My jsme ve škole, prostě já si měla zaplatit tyč na toho koně. Jo, učitelka, jasný, mě to koupí za nejvíc peněz. Že jo, já jsem prostě největší žák. Jsem největší z žáků prostě, tak mi koupila takovou velkou tyč, když mi to přijde prostě ještě malý na péno. Jenom on koupila takovou velkou tyč. Ona už jen koupila malý. A to je, myslím, Daniel, ne? Já jsem větší než kluci normálně. Ve škole já jsem je přerostla. O, je. Hele, Katie, tady bude zahrádka na zahradíček. Protože já měřím 1,62 m. Hustý. Kolik ty vlastně měříš? Já nevím, já mám takových 1,50 m. 150 na výšku. No. A to? Přesně 150. Justý. Já jsem o 12, nebo já nevím, kolik to je přesně, o 12 větší. Kolik máš ty? 162. Dáme tady ten krb? Jo. Já myslím, že řekneš, dám to kosí. Já hodně dám. Víš, co znamená v češtině dáme tu kosíta? Co? Dej mi tu malou věc. Jo, to... Ale jakou věc chce? No, já nevím, dáme to kosíta. Ježišmarja, to by No, se... víš, co tam dělal? To by se jedna... Víš, co tam dělal u nás Michal? On tam zpíval. Dám to kosíta. No. Takhle jak tam zpíval před učitelkami ještě o hodinu chvilku. To není normální. Fakt. Ne. Mě to můžu najít, ale teď ne, když máme slepou kameru. No. Hele, my to máme prostě moderní byt. My jsme si koupili snad ten největší pozemek, který tam je, a ty pozemky... Ten měl několik metrů. Ten No. měl, myslím, že 40 krát ne, 40. 60. Krát 60. Jo, 60 krát 60. Mhm. Katie, tam dáme. Jo, dáme ti tam malý stromeček. Ježišku.
máš taky nějakou malou přírodu? Mhm. Chceš tam i rostliny? Jo. A co budeš dělat, až umřeš? Ech, no to se doufám, že nestane. No, možná jo. Je tak musíš mít 3 děti. Třeba. Aby třeba, kdyby ti náhodou umřela, tak aby si měla ještě jednu do zásoby. A jedna se bude jmenovat... Já se tam jmenuji vlastně Korína. No. A pojď se to jmenovat. Kitty. No. Zpoje taky rozstříhaný, jsem zjistila. Co? To jsem to tak až se roztrhla? Hej čum, všechny barvy najednou. Ty jsi magur. Hele, to je tvůj roztrůvek. Wow. A to zmuchám do jedné koule, takhle. A máme tu taková malá kulička, taková ta količka, kterou tam nevidíte. Au. To mě to bolelo. Jak se to vlastně dá... Jo. Jo. Hotové. No. Výborně. Je, až to bude hotový. Zkusíme jako to všem. Prostě, až to bude hotový, tak chvilku budeme hrát, že jo? Ty jsi na kameru. Ne. Tak. Pardon. Jeden moment zkusím vystříhnout. Pokud já jako neumím stříhat, protože vydám moc. Já jo. Jo a ještě tu kuchyni. Já měla video show. Co? No to je apka, jako že se dá stříhat. Jo. To je klasika. Jaký stůl tenhle třeba? Jo. Kinemaster je na to chvilku blbý, ale to zbyla ti na poslední. Ale Katie. Neboj. Ty vole. Daj něco smrtí. No já to nejsem. Já taky ne. Můj prtíček je oranžový. Ne, žlutý. Malá štokrdla. Takový prázdný, chtěl by to tam něco. Ale co? To nevím. Jo a jo, až se Salík narodí, tak potřebuje postýlku. Ano. Hej, a ty chceš, aby se tvoje rodina postupně rozrůstala hodně, až ti to nepůjde těch hodně syníků. Cože? Ty chceš, aby se tvoje rodina hodně rozrůstala? Jdou tam ale jenom 7, tam jdou 7 syníků, jo? Info. Takže minus ještě vidla. Takže 5. A my